Dneska tady máme opět Vendu a samozřejmě tady máme Escape, když tak čus Vendo. Dobrý den. Dneska tady máme Escape a máme tady, jak jste asi pochopili, unesli nás mimozemšťani a jinak musím říct, že mají dobrý vkus na oblečení. Líbí se ti to a tvůj kosmický, astronautský oděv? Jo, hele, celkem jo. Jinak všimla jsem si, že tady máme jídlo. Ne, že ne, bylo by asi otravený a jinak mají tady krutě přísnou kytku, ta by se mi fakt líbila. A to mě přijde, kdyby to byly takový to, ježišmarja, jak jedl Lady a Tramp, tak v té pohádce, jak tam, jak si dávají tu pusu, ty kuličky, ty špagety. No, víš, no. Co myslím. Jo. Jo? Jo, no, máš špagety s tím smletou. Dáme si? Ne. Nedáme si. Jak máme tady záchod, nemůžeme si na ní škoda jako setnout. Očividně budeme tady teda utíkat ventiličkou, vážně? Dobře. Ventaličkou, dobře, tak taky dobrý. Tak ne, teďka jako fakt, jak se to řekne? Ventilace. Ventilačka. Ježišmarja Maki. Dobrý, v pohodě. To, znáte to možná taky, teda já aspoň, já. Když se mi zamotá jazyk, tak pak doslova fakt to slovo, který chci říct, který se furt odrhávám, tak nemůžu říct, ani neumím říct prostě, jak má být. Takže díky ventilačkou. Ventilačka. Tamto slovo bylo celkem taky dobrý, bych řekla. Jo. Jo. Jinak očividně, když to tak na to koukám, že dle mého to máme od klasického našeho... Vážně. Počkej, mě to zabilo. Tam asi nemáme jít. Tam kudy je, máme tady, jít? Tady je doprava. Aha, to jsem neviděl. Řekla bych, že to je od našeho klasického tvůrce, co dělá Escapy. Nevím, myslím si, že ne, hele. Aspoň to mělo stejný checkpointy. Jo, takhle, to jo. No jakože, je to hodně podobný, je to na ten styl, ale myslím si, že přímo od něj to není. A můžeš mi vysvětlit, jak je to možný, že z ventilačky se dostaneš do kanálu? No jako v podstatě... Nevím, ale já si myslím, že možná je dobrý na tím moc neuvažovat, protože většinou, když jsme zatím uvažovali, tak jsme nedomysleli zrovna něco dobrýho. No jasně, já jsem si teďko myslel, že tady přes tu trubku můžeš normálně přejít, ale ne, nemůžeš. Ne, nemůžeš, chápu, kdyby to bylo asi rozlitý, tak by to bylo asi jednodušší, že poznáš, že tam nemáš jít, ale bohužel ani přes trubku nesmíš. A tady... Je zase něco zelenýho, slizkýho, fuj, table prostě tady se pouští. Dobrý, prošli jsme úplně bez problému. Co Venda? Já jsem až teprve tady. Ne! Tak prej ne, no. Tak já prej nikam nejdu, já jsem jaksi to nestihnul. Jo, nestihnul, já jsem viděla, jak jsi umřel. No, už jsem tady, tak dobrý. A opět tady musíme jít teda... Proti větru. A celkem to není ještě těžký, takže cool. Jo, ještě jeden tady máme. Krása, to krása. Fouká proti nám. Přesně, jo. Občas tady mám zapou malou fakt malinkou klimatizaci a je to cool. Teda včera mi byla zima večer. Ježišmarja, my musíme ještě jít zase k nám mluvěj. Protože jestli dokážeme přežít tohleto, já se začínám bát, co to sakra bude. Já si myslím, že jo, věřím si. Počkej, no vlastně musíme přežít nějakou určitou dobu. Ježíš, není to nějaká ta podobná minihra, jak je v Epic Minigames? Jo! Já, bloky jdou proti vám a musíte uhybat. Ale ono to je ve více hrách, teda asi poprvé jsme to viděli v Epiku. No to jo, to asi jo. Ale to je hustý, že to takhle hodili jako do obíčka v podstatě. A on jako... tady týpek tudy prošel. Divný, já jsem už to měl hotový. Je to možný, no, to si myslím, že asi bude to pravděpodobný, no. Jo, zase tak těžký to není, vlastně v podstatě se nemusíte ani moc pohybovat a prostě jenom čekáte. Jako já jsem třeba čekal, že to bude zrychlovat, ale nezrychluje to nějak, takže dobrý. Jo, přesně, třeba teďka prostě poslední 10 sekund vlastně už nic nejde, což je škoda. A budeme muset jít určitě tudy. Jo, najednou se tady spavnul týpek, jo. Krása. Ano. Otevřeli se nám teda, tak. Ano přesně tak, otevřeli se nám dveře, kterýma teda půjdem. Checkpoint no, musíme brož. Hlavně vzít, já doufám, že se nám checkpointy zatím... Jo počkej, ty musíš dát Ečko, nebo kliknout na to, jasně, aby se ano, to zavřelo. Se to zavřelo a pak se to zase bude otvírat. Jo, říkala jsi to správně. teda čekala jsem, že tam bude trošku
menší interval, ale to vůbec nevadí. Mělo to hustý takový jako party, kdy budem tomu tak říkat, u kterých jsme jakoby umřeli. Nebo aha, když jsme umřeli, tak tam měli, tak tam byly dost dobrý party, takový zajímavý bych řekla. No, ježišmar, tady vidíš přímo ve vesmíru, jak jsme. Čuž na to, má planeta celá tady. Zrovna jsme u nějaký planety. To je hustý, ale. Výtah, tam jasně. Se, tam se v podstatě dostane, mě by zajímalo, jakože, co mají za cílem, jako na nás dělat pokusy, nebo asi něco takového. Prostě vyrvat ti střeva. Vyrvat ti střeva nosní dírkou. No fuj. Hele, a tam taky něco obíhá, meteorit, a tady máme Saturn. Hustý, to je hezký, ale jako. Vážně jsem se rozpadla na poslední jinak. Saturn, nevím, jestli jste někdy koukali dalekohledem, jakože klasickým, co si můžete jakoby koupit, ale my jsme si ji vlastně nějaký Vánoce, ono už to bude nějaký ten pátek, jsme si s Venou pořídili, sakra si jim otevřeli dveře, teda to zničili, jsme si pořídili dalekohled a jednou fakt, když měl právě být vidět Saturn, tak jsme kousek viděli, nebo bylo to hodně v dálce, a tady mám jít. Jo, byl vidět, no, mně se to hrozně líbilo. Jako mega cool, takže já se třeba těším, až teďka jako ne, že zatím, když jsme v bytě, ale pak do budoucna třeba příští rok, jak budeme koukat dalekohledem, že zrovna myslím, že včera, tak byl, nebo nikdy teďka tenhle ten týden, tak bylo strašně hezky vidět jako hvězdy obecně. Jo, to je pravda, no, já když jsem se zrovna nedávno koukal na toho raketáka, tak bylo hezký nebe. Takže, kudy nemám, já si horká chodit. Pára, to jsi nemohla říct, že do té horké páry nesmím. No, bylo to zjevné, že tam nesmíš, ale chápu, ty chceš vlíst úplně do všeho. Jo, já jsem třeba teď čekal, že řekneš, Vendo, nesmíš do horké páry. Já si myslím, že už to víš, takže v pohodě, nemusím ti to opakovat. Já jsem jinak čekám na checkpointu a otevře s... O, my jsme teďka venku, sice se divím, je tady nízká teda... Nízká nebo vysoká gravitace? Nízká gravitace. Ne, je dobrý. Nízká gravitace, ale je divný, že nemáme helmu. Že vlastně, a sem asi nemám jít. Ne! Dobře, já jsem umřel. Já taky. Já jsem chtěla přeskočit zpátky na ten čutr, ale nějak jsem tam nedoskočila. Dobře. Že nemáme helmu právě do kosmu nebo jakoby do vesmíru, chápeme se, a mám jenom ten oblek a vlastně to je v cajku, na hlavu ji nepotřebuješ. Dobrý, no, teďka jsem si chvilku počkala. Že prostě jako proč, viď? Je, yeah, no jasně. A, opět. To je fakt jakože mimozemštěný jak ze Simpsonových. Jo, pravda, ani nevím, jak se tam vůbec jmenujou. Kang a ježišmarja, nevím, jak moc jmenuje ten druhej. Nevím. On jde furt za mnou. Počkej, tam já nemůžu. Já musím jít točit. Maky, on jde furt za mnou. Otevři se, jo, jde za ty, ale nemůže tě zabít. Nemůže? Nemůže. Mě se dotkl a nezabil mě. Ale radši to neskoušej. Chyba to byla náhoda jenom. Budeš mít, ne, fakt tě nemůže zabít. Počkej, asi Harry? Kvůli, nevím, jo. Asi kvůli tomu, jak má to sklo, tak tě nemůže vlastně sežrat, když se to tak vezme. Možná. Tady jsem na něco kliknul, jo počkej, my jsme to zapli hyperpohon. A teďka jsme jak ve hvězdný bráně. Jo, no, dostali jsme se k nějaký planetě. Můžu to mačkat furt? A fakt to vypadá jak i v právě v hvězdný bráně? Nebo jako je Star Wars. A taky, ale hvězdná brána je lepší. A dostali jsme se teďka, tady jsme mega rychlí, takže bacha, Vendo. Jsme na Marzu. A očividně neskákej do těch kulatých věcí, co jsou na té zemi. To vychází taky pára. Zem to není, jo, ale budeme říkat, že to je zem, jakože to je prostě nějaká hornina. Že to je Nemechinek. Zem jako zem. Ne, není to jako zem, ale je to zem jako zem. No, no právě, je to zem. Dobrý, jsme tu. A proč tady tudy má... Je, my budeme padat. Jo. Ale nevím kam, teda nevím, kudy budeme se muset vyhejbat. A jo, to nebude až tak těžký. O co, že to je něco podobný, jako je taky zase v Epic Minigames, kde se musíš vyhybat tý páře takhle. Jo, ale tam to jde mnohem rychlejš. Jo, no. Jestli nevíte o co go, tak si zahrajte Epic Minigames. A nebo se podívejte na streamy, hodně starý streamy, tak tam to je.
Jo, my se máme dostat tam dolů. Můžu se skočit? Jo, můžeš se skočit. Jde to, jo, jde počkej, to. Tak. Ještě hustý, ty máš i tu nízkou gravitaci. Jo. Teď už ne. Teď už ne, já tam byla ještě, víš. Tam. Jo, tak, škoda, ne, tady mám jít. Škoda, že jsem to teda nevyzkoušela. Máme tady něco, co jsme potřebovali. A tím jsme zničili naše, jak to říct, lasery? Budem tomu tak říkat, lasery? Počkej, já jsem tam ještě nešel, my se zavřeli totiž dveře. No musíš čekat, oni se zavírají a otevírají. Aha, dobře. A opět tady jdeme zmáčknout, jo, my jsme u lávy a jdeme zmáčknout opět nějaký tlačítko, aby se nám otevřely dveře do vody. Do vody? Jo, takže teďka plavu ventilačkou ve vodě. Jo. Nebo jsem ve vodě a jsem ve ventilačce. To chceš. Řekla bych, že ale bude spíš hodně horká, skrz, tady jsem měla si zahnout, ne, neměla, že bude hodně horká kvůli tomu, že jak tam byla ta láva, že jo, tak si myslím, že to bude dost teplý, no. Jo, tady máme opět nějaký vitra, který je hodně zašpiněný, zasnej. Pěkný hnus. Že má černý kouř, no. Takže si myslím si, že by ho měli spíš vyčistit, ale aspoň se dostaneme dál. Jasně, tak. Ale máme tady nějaký teleport. Jinak, když spadneš, tak se propadneš a jsi za sebe ve smíru. Jají. Mám tady teleport, takže počkám na tebe. Jasně, jinak můžeš dokonce i skákat, když bys to takhle mělo proti sobě zase. A je to daleko rychlejší, než kdyby si šla. Tak. Já si myslím, že my jsme zrovna nikam jakoby nepospíchali, takže mi to vůbec nevadilo. Jo, to je pravda. Kam to teď jdeme? Nevím, zase jsme v té lodi, jinak je dobrý, jak tam jsou ty značky, že vlastně vám ukazují přesně kam máš jít. Proč tady to je najednou rychlejší? Vůbec nevím. Neříkej mi, že zase nějaký testy na nás bude dělat. Já nevím. Jo, my budeme běhat, o co, že jo? No, určitě. Za náma něco půjde, nebo? Nevím. Zatím nic. Zatím se nic neděje, no. Jdeme stejnou cestu. Jo. Jo? Yeah. Dobrý, já jsem neviděla tu trubku, víš, jak jsi na to šla pojat. Sakra, kam tu šel, tam nic není. Chápu, si teďko říkám, jestli náhodou tady něco neteče ze spoda, taky nic, tak já nevím. Třeba, že by se jako zvedala ta hladina, že jo, to je většinou taky v nějakých hrách, ale očividně taky ne. Nic se ne... NE! Jenom musíte umět skákat. Což jo. Tady je očividně takový menší problém, sice tam byl checkpoint, škoda, myslím si, že zrovna v této fázi by asi ten checkpoint ani nemusel být, ale opět se tady dostáváme úplně do stejné uličky, kterou jsme už procházeli. A tak nevadí, že jo. Asi máme jít sem, sem bych chtěla. No. Ne, tady musíme jít, okej. Jako nevím, jo počkej, aha, jedu s tebou. Že bysme jako unikli, nebo? No, to je escape pod, to je jakože... No, ale tamten měl zlatý partikly. No, to byl rozbitej. No, třeba ne, třeba tam bylo něco zlatýho a svítilo to. Ty těj zlatý věci. Jo, přesně tak, jinak asi jsme teda unikli. A tady jako pod námi je co za zemi? Oceánová, nebo? To, ne, vypadá to, že to už je země, že jsme se dostali jako na správnou. Jo, země. Jo, vidíš, no. A jsme doma, jo? Jo, tady jsme se zabořili. Tak do to je dobrý. Silnice. To by mě fakt napadlo, no. To by cool, kdyby jsme zabořili tam, kde zrovna bydlíme, jakože bychom bydleli v těch dvou baráčkách. Jo, to jo, dobrý. No. Cool. Jdem si tady hačnout. Já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to zajímavé, škoda, že nás to... Asi nějaká divná gravitace. Proč jedu nahoru? Divná gravitace. Škoda, že nás tam něco nenahánilo, strašně mi to tam jako hodilo se a... Vendo, už jdeš zase dalu? Okay. Jo, ono to je zpomalený, asi nevím, já nevím. Dobře, jinak stejně ta země je jenom asi jako čtveratý tady kus a vlastně nikde už nic jiného není. Nevadí, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme na další videjka, doufám, že něco takového podobného něco najdeme, okej. Okay. Víš, že už nás tam bude něco jakoby chytat, na to se mega těším už zase opět někdy, takže tak, mějte si krásně a čus. Čus. Musíme nějakou ještě miniaturu dělat.